poslouchejte pozorně. Natočte, jak hrajete na tom nejstarším notebooku, který najdete. Stačí pouze natočit nejoriginálnější video, kde nám ukážete, jak paříte na nejstarší mašině, co najdete. Potřebuju najít mašinu, která rozjede hru na 0 FPS. Oh my god! Meanwhile.
Ding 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 bong ding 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 bong ding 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 bong. Zdravíčko lidi, moje jméno je Smooky a to video, které jste právě viděli, bylo do soutěže Alžíšek 2016. Tohle video teda přihlašuju do soutěže pro Ondru a Ondru a nevím, jestli mi to vezmou Filmlar a CzechCloud. Pokud ano, tak to přihlašuju samozřejmě i tam. Kvůli termínu odevzdání jsem tam nestihl dát všechno, co jsem potřeboval, a tak video není dodělané na 100%. Samozřejmě, ale i tak je docela super. Teda aspoň podle mě, takže doufám, že se vám líbilo. A ještě bych chtěl poděkovat za natáčení Sandymu, jeho kanál bude v popisku videa. A to by bylo pro dnešek všechno, loučím se s vámi a čaues!